Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal u dalšího vraz dějepisu, které se bude věnovat starověkému Řecku. To je ovšem složitá záležitost a proto je Řecko rozděleno do několika videí. V tomhle se podíváme na tu nejstarší historii Řecka, tedy na krétskou minojskou civilizaci a na temné a archaické období řecké historie. Odkazy na další videa o Řecku budou na konci videa. První evropskou civilizací tedy byla civilizace minojská, se sídlem na ostrově Kréta jižně od pevninského Řecka, která vznikla někdy v první polovině 3. tisíciletí před naším letopočtem. Souběžně s minojskou civilizací vznikala ještě civilizace na Kykladských ostrovech se sídlem na ostrově Délos, která ale do roku 2000 před naším letopočtem s tou minojskou splynula. Z té se však dochovalo jen pár mramorových sošek žen, takže se můžeme směle přesunout ke Krétě. Ta je zvláštní už tím, že přestože šlo o velice vyspělou civilizaci, téměř nic o ní nevíme. Největším problémem při získávání informací je písmo. Kréťané totiž používali dva druhy písma. Lineární písmo A a lineární písmo B. To první jsme zatím nedokázali rozluštit a z toho druhého se dochovaly prakticky jen obchodní spisy. Ty spolu s vykopávkami britského archeologa Artura Evanse jsou jedny z mála pramenů, ze kterých můžeme čerpat. Do konce 3. tisíciletí před naším letopočtem se rozvíjela řemesla a místní obyvatelé začali používat měděné a později i bronzové nástroje. Ale jinak se prakticky nic nedělo. Ty zajímavé věci přišly teprve později. Na začátku 2. tisíciletí před naším letopočtem se na Krétě začal objevovat první paláce, jako třeba Knossos, Phaistos nebo Mália, u kterých vznikala města, kde se soustředila většina obyvatelstva. Tak se z paláců stala důležitá střediska a proto mluvíme o tomto období jako o takzvaném období prvních paláců. Nejdůležitějším byl palác Knossos, který prý měl asi 1000 místností, takže vyznat se v něm bylo složité asi jako v nějakém labirintu. Labirint neříkám jen tak, protože palácům se tady opravdu říkalo labirinty. Původně to ale bylo kvůli symbolu oboustranné sekery, řecký labris. V 19. století pak byl Knossský palác rekonstruován již zmiňovaným Evansem. Už tehdy prokazovali tamní obyvatelé svou vyspělost. Stavěli si ústřední topení, splachovací záchody a odpadní systémy. Fungovalo zde politeistické náboženství, kde všechny bohyně byly ženského pohlaví. Nejen z toho usuzujeme, že měly ženy na Krétě vysoké postavení a mohly se stát například i kněžkami. Na Krétě také usíval jako posvátné zvíře býka. Pro zábavu přes býky skákali a spolu s hady, delfíny nebo chobotnicemi je malovali na typické červeno-černobílé nádoby. Byli to totiž i schopní hrnčíři, jako jedni z prvních používali hrnčířský kruh. Hodně také obchodovali, jelikož na Krétě moc nerostných zdrojů neměli. Tak si krátce připomeneme legendu o Minotaurovi. Podle ní na Krétě vládl mýtický král Minos, po němž je celá civilizace pojmenovaná. Ten neobětoval bohu moří Poseidonovi býka, za což byl potrestán tak, že mu jeho žena porodila člověka s býčí hlavou, zvaného Minotaurus. Král ho zavřel do labirintu, který nechal vybudovat v Knossu a pravidelně ho krmil mladými Aténany, aby neohrožoval Kréťany. Jednou se měl Minotaurovou večeří stát Theseus. Ten ale od královské dcery Ariadny dostal kouzelný meč a klubko niti. Cestou do nitra labirintu nit odmotával, meče Minotaura zabil a pak se podél niti dostal zpátky ven. A teď zpátky do reálné historie. Přibližně kolem roku 1700 před naším letopočtem přišlo pravděpodobně velmi silné zemětřesení, které všechny paláce zničilo nebo alespoň poškodilo. Kréťané ale začali paláce přestavovat, stavit další monumentální budovy a malovat fresky. Tomu říkáme období druhých paláců, které trvalo až do 15. století před naším letopočtem, kdy na Krétu vtrhli Achájové z Mykenského Řecka a minojskou civilizaci pohltili. Chvíli potom navíc palác Knossu vyhořel. Abychom zjistili, kde se tu vzali Achájové a co jsou Mykény, vrátíme se na přelom 3. a 2. tisíciletí před naším letopočtem. Tehdy tzv. Achájové zničili helaskou kulturu na řecké pevnině a vytvořili si tu vlastní mykénskou civilizaci. Začali stavět vlastní paláce, které byly na rozdíl od těch kréckých opevněné. Příkladem jsou Mykény nebo Théby a právě po Mykénách se tahle civilizace nazývá Mykénská. V rámci ní se stavily šachtové hroby pro panovníky a šlechtice, obchodovalo se po moři a zakládaly se osady v jižní Itálii a na pobřeží Malé Asie. A jak už jsme říkali, mykénská civilizace se v 15. století začala mísit s tou kréckou minojskou. No ale aby těch vpádů nebylo málo, ve 12. století před naším letopočtem padly do mykénského Řecka mořské národy, a později pak ještě Dórové a severozápadní Řekové, a Mykéňané utekli pryč. Následuje tzv. Temné neboli homerské období. To trvalo zhruba od 11. do 9. století před naším letopočtem
A podobně jako o těch předchozích civilizacích, o něm máme velice málo informací. V podstatě jediné zdroje, ze kterých můžeme čerpat, jsou dva eposy, Ilias a Odyssea, jejichž autorem je nejstarší známý řecký básník, Homer. Protože v temném období pravděpodobně Řekové ztratili znalost psaní, Homerova díla se šířila vyprávěním a byla zapsána až později. Ilias má přes 15 000 veršů a jde o nejstarší dochované evropské literární dílo. Pojednává o trojské válce, ale trochu jinak, než jak ji známe z jejího filmového zpracování. Ilias totiž popisovala pouze 51 dní z 10 let bojů o Troju a válka ani nebyla hlavním motivem. Homer se totiž soustředil hlavně na spor Achillea a mykénského krále Agamemnona, kteří se přeli o otrokyni. Zajímavé však je, že samotné dobytí Troje je stručně vylíčeno až v druhém eposu, Odyseje, a podrobněji až v básni Aeneis, kterou sepsal římský básník Vergilius až o 700 let později. Co se týče té slavné lsi s koněm, jistě vám přijde poměrně nepravděpodobné, že by byli Trojané tak naivní, aby uvěřili, že Achájci jednoho dne jednoduše odešli a nechali jim na památku dřevěného koně, a ještě aby si jej Trojané sami zatáhli za hradby. Nabízí se několik dalších vysvětlení toho, co měl Homer ve skutečnosti na mysli. Za prvé, mohlo jít o básnický opis jakéhosi beranidla, které mělo chránit achajské útočníky před šípy a mohl tak připomínat tvar koně. Nebo za druhé, po 10 letech neúnavných bojů mohlo přijít zemětřesení, které trojské hradby zničilo a Achajci mohli do města jednoduše vtrhnout. Jako projev vděčnosti by tam jistě postavili sochu boha zemětřesení, kterým je, mimo jiné, bůh Poseidon. A jelikož byl Poseidon podle pověsti otcem pájného koně Pegase a také údajně vytvořil koně z mořské pěny, býval občas vyobrazován jako kůň. Sucha koně tak mohla vyjadřovat postupu u zemětřesení Poseidonovi. No a v druhém eposu, Odyseje, se dočtete o dobrodružstvích italského krále Odysea, který kvůli Poseidonovu hněvu 10 let bloudil po Středozemí, než se konečně vrátil domů. V 19. století našeho letopočtu se do Řecka vydal Němec Heinrich Schliemann a objevil město Mykény, kde našel zlatou masku, která podle něj patřila právě Agamemnonovi. A v dnešním Turecku pak objevil i onu bájnou Troju. Ale zpátky k historii. V temném období tedy končí osidlování Řecka. Turové prošli až na jih na Peloponés, kde se z nich stanou Spartané a na severu zůstali Achájové. V tomto období ještě nehovoříme o žádných městských státech, ale o vesnických rodech žijících se zemědělstvím, takzvaných fratriích. Ty se formovaly do vyšších celků, kmenů neboli fíl. Volenému vůdci takového kmene se říkalo Basileos. V 10. století před naším letopočtem začínají Achájové v důsledku nedostatku půdy kolonizovat nejprve ostrovy v Egejském moři a pak západní pobřeží Malé Asie. Tuto kolonizaci označujeme jako jonskou a vystěhovalé řecké obyvatele nazýváme jonové. V 9. století před naším letopočtem pak ještě Řekové přijali fénickou abecedu. Dalším obdobím řecké historie je období archaické, datované cirka mezi roky 800 a 500 před naším letopočtem. Kmeny po celém Řecku používají stejný jazyk, písmo i vyznávají stejné politické náboženství, ale pořád nebyl vytvořen jednotný stát, a to hlavně kvůli členitosti řecké krajiny. Místo Bazilea se k vládě dostává bohatá vrstva, která se říká aristokracie, protože aristo znamená řecky nejlepší. Členitost krajiny neprospívá ani zemědělství, takže Řekové spíš loví ryby a obchodují. Když už něco pěstují, tak jsou to hlavně olivy, jejichž olej funguje i jako léčivo nebo palivo do lampiček. Vlastnictví olivových hájů bylo taky známkou bohatství, protože olivy začaly plodit až po 7 letech. Důležitý je pro tohle období vznik prvních městských států, takzvaných polis. Největšími polis byly Atény a Sparta. Právě na společnost, kulturu a politický systém těchto dvou městských států se podíváme v příštím videu. Jonská kolonizace Malé Asie končí. Ve druhé kolonizační vlně expandují Řekové spíš na západ a hledají tam nová území pro zemědělství. Třeba do jižní Itálie, kde založili Neapolis, což řecky znamená nová polis a je to dnešní Neapol. Stejně tak má řecký původ francouzská Marseille nebo některé osady v dnešním Bulharsku nebo na Krymu, to znamená na pobřeží Černého moře. Jak jsem říkal, archaické období končí někdy kolem roku 500 před naším letopočtem, což je zároveň rok, kdy začaly události vedoucí k řecko-perským válkám. No a to je téma pro další video, které už jsme vydali, takže si vzpomeňte, co jsem říkal o jonské kolonizaci a klikněte tady vlevo na řecko-perské války. Příští video bude tedy o Aténách a Spartě. Jestli už jsme ho vydali, tak ho teď máte taky tady vlevo.
Pak určitě vydáme ještě něco o dalším vývoji Řecka, takže mezi tím nás odebírejte, ať o nic nepřijdete. Já doufám, že se vám to líbilo, pokud ano, zamlkněte palec nahoru, případně to rozdílejte. Já se vám loučím a u mě se zase nepříště u nějakého dalšího videa, zatím čau čau.